ver. Dat zou zo zien. Oh ja, die wolle. A mám přeč do stehna! To si děláš ze mě, kámo. Proplůvám celý. Páda, páda, já díle, já tam jádu, já jenom chtěl být. Něco tam, nešlačím, nestím, to nestačí. Já miluju hádu, mám veliké hodiní. Já mu dám Slávě. Takže jste prostě Kája Praha. A Pardubice. Dva. A na houbičku. A musíte tady dělat. Dobr, dělá. A ty já zavá. A